Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa. A tady to je video, že jakoby moje věci na posilování nebo cvičení. Takže první věc jsou tady ty činky. A jedna váží 1 kilo. Jako jsou lehký. Jedna váží teda 1 kilo. Jsou lehký, ale jakoby dobře se s nima cvičí. A hlavně je dobrý i tady to, že takhle si to můžete posunout, jakoby třeba takhle a máte to větší, nebo můžete udělat tady to a máte to menší. Prostě je to dobrý, mně se to líbí a jsem rád, že jsem si to koupil. Tak, takže tady to. Takže další věc je teda švihadlo. Zelený švihadlo. Ale v tom videu jde vidět, že prostě je takový divný to švihadlo, ale ono je úplně strašně hezky světlý, je úplně takový fosforový. Jako je hezký a je i takový větší, jakoby, že se s tím dobře dá cvičit. Tak. Je. Další věc, teda další činky jsou tady ty dvě, takovýhle. Ty mi našel děda, akorát, že potom jsem si je ještě přebarvil. Má teda každá 2 kila. No, a jsou dobrý. Tak, teď další je že se to připne jako za futra, tady to. A jakože na tom posilujete. Jakoby, víte. Tak, takže tady to, já vám to ještě ukážu. Takže tady to. A ještě k tomu, aby to nepadalo, tak mám tady ty dva takovýhle gumy, jakoby, že se, vidíte, už jsem to používal, že tam už jsou obtisklý, jakoby to. Tak. Takže mám tady takhle činku velikánskou, jako velikou, počkejte, já vám ji zase ukážu. Takže je takhle velká. Tak. Takže už jste viděli, jak je veliká. Má teda 6 kilo. Tady to závaží. To už tam je přivařený, takže nejde sundat. A tady to má teda 3 kila. A to druhý má stejně taky 3 kila. Tak. A dobrý. Tak a to by bylo, no vlastně ještě to není všechno, já jsem málem zapomněl. Takže mám tady takhle kruh, jakoby obkroužovací kruh, nebo já nevím, jak se tomu říká. Je teda veliký, prostě ty velký, jak jsou, no tak ten mám. A je teda fialovo-bílej. Tak a to by bylo asi všecko a ahoj u dalšího videa.